Čau lidi, já jsem teďka omylem zapnul lampu, jak jsem zapínal. Čau, já vás vítám. A Matyásko taky. Challenge. Bubblegum challenge. Bubblegum challenge, jak by řekl Miloš Zeman. No. A ještě co jsem vám chtěl říct, že úplně co je hustý, tak my jsme dneska vlastně viděli, my jsme se koukali dneska na Malínský noviny a kámo, to bylo luxusní, ty vole. Kámo, tam normálně víte, co se tam vypadala jedna ženská jako Miloš Zeman. Prostě, že jo, Matyáš? Ty vole, tak nejdeme na to. Tak pojď. Počkej, Dělej, sundej to, já to kopnu. Tak to mám sundaný a můžeme si dát první žvejku. To je snáším, kámo. Mě bolou zuby, ještě tady nemám jeden zub k tomu. Když tak bude jich 14, samozřejmě my jsme si už vědali. Pojď sem do záběru, ale. já si dám, ale. Au. To bude mít dříve. Au. Já mám takový debilní účet dneska. Fakt debilní. Se musím asi stříhat. Já to jsem musíš, protože vypadá jako. Spadni ty šuly na černá. Au. Ale to hodí. Já nevím, až mil, možná já jsem další kus, tady byl. Já mám takovou zvykařku, Ty vole! Kurva! Jo! Kurva! Já mám si mě kouchy. Píče. No a protože jsem prohrál, tak musím splnit úkol. Dost nepříjemný úkol. Matyáš mě dá takovou ránu vařečkou, že se z toho posedí. Ty vole, to je dobrý. A nakonec videa vám to dáme zpomaleně. Nejbrutálnější trest v Česku, vole. Kurva! Sorry, já to nastavím. OK, takže my na to jdeme. Já jsem fakt rád. Já jsem měla odvěřlíky. Dáme 2 rány. Takže jdeme na to.
Jo. 2 rány, jo. Sorry, Štěpáne, ale myslím, že si říkám. Z druhé strany, vole, pojď. Chtěla se prdel. Já vím, vole. Jo. Kámo. Ty vole, že jsi to se. Ale já teďka nesedu na prdel, vole. A mi představ, že by jsme byli v minulosti, tak by nám dali takový každý den. Kámo, au. Takže tohle to rozhodně... Pičo, ta lampa se ti vypla. Dobrý, ta lampa je úplně hodně. Teďka. OK. Můj prdel. Tohle to si vyzkoušejte, kdyby Jan Amos Komenský neexistoval, tak jsme dostávali furt po prdeli takhle, takže by to taky bolelo. Já se s váma loučím a vařečka. To je monitorem. Right baby, baby, baby. Ty pičo. Ach jo. Už nám jde rozumě celkem. Už mohli Nikola zazvoní na ní, že jim Miláš. To jsem ti řekl já. Takže já se s váma loučím a čau. To bylo trapný. A nakonec je... Ne, pičo. Tady, fail. Nakonec je tu Japonec. Ne. Nejlepší zpěv. I like drogy, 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 jo. I like drogy, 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 no. To měl zpívat Justin Bieber. Nebo I love mrdy, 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 jo.